jako základní podporu Spartvíka Sedláře ze Sudlova Ražská Ostrava. Připraví se pan Vítek Stínovský. Thank you.
61 kg činku, třetí pokus Patrika Lisnikovského. Po pravé činky budeme opět měřit 2 minuty. Připraví se na hodnotu z Matýřova. Dejte to trošku dostřelit. Děkuji. Váčení upravená, měříme 2 minuty pro Patrika Lisnikovského, třetí pokus. Čas stop, 63 kg na činku. Pro třetí pokus pro pana Sítovského o úpravě činku bude čas dále pokračovat. Činka upravená, čas pro třetí pokus Patrika Sítovského dále pokračuje. Užití na 80 kg základní pokus Jana Hubka z Matýřova. Budem si připravit na 90 základní rozdílení podobá Patrik Kolík. Ke svému základnímu pokusu nastupuje na mistrovský závodník Jan Hubko. Připraví se Patrik Kolík. Gracias.
Minuta. Thank you.
se opakujete nekladný. 105 kg zůstává na Čínce, pro základní pokus Patrika Polního zahřížová, po něm se připraví opět Marek Kurs. Čínka opravená, ke svému základní pokusu nastupuje Patrik Poli, SKB Paní Havířov. Druhé se vysoko do vytáhní, hned ty ruce na tlačící to vyraze. Vyhodí na ruce tlačí. Až a stůl. Zůstává na Čínce pro druhý pokus Marka Kuse z Čínce. Do něj se připraví na druhý polik. Čínka upravená, spírá Marek Kus, takže Třinec připraví se jako Kubík. Připraví se Patrik Poli. Budeme měřit 2 minuty.
Takže změna nakladač upravtová určitě na 116 kg. Takže taky změna 119, takže 117 kg tlačítku. A na 117 kg by nám měla zjednit ke svému třetímu pokusu, aby poli zamířila a budeme mu měřit. Vypravila, měříme 2 minuty pro třetí pokus, Patrika Poliho z Havířova. Na 119 základu se připraví Jakub Kubík.
130 kg na činku pro základní pokud. Žáka z 30. Závěr tu červenou musíte narozit. Vážník vypravená, vzbírá to váš Tanišák, kteří Třinec. Připravte se, Kubík. Podívejme se na. Takže změna 131 kg na činku pro třetí pokus Jakuba Kubíka, pořadí se změní. Pan Ižák 35, takže skutečně na 131 nastoupí Jakub Kubík. Činka je opravená, běží mu čas. Čas 133 kg na činku. Činka je opravená a běží čas Jakubu Kubíkovi pro třetí pokus. Připraví se Tomáš Vadišák. Thank you.
Často? 136 kg na činku. Šířka opravená a to je pro druhý pokus, třetí pokus Tomáši Padišáka dále pokračuje. Spírá Tomáš Padišák, jako kolmý se připraví. Ale. Pojď. Pořádný výtah, bomba vysokou, lopty točí. Rožku mě pořádně. Na 140 kg základního požadavku na 30. Je to poslední závěr dnešního soutěžního dne. Takže máme přece o poslední dříve musí. Dotáhněte. Je tam se nějak jak král, místo aby si těm holkám pomohl, tak se jenom na nich směje. Já už to jenom mohl. Vláčík upravená spírá jako korný. Toto je poslední pokus, než by se to vyzeralo.